Jsme. No ahoj všichni, strážte. Ahoj všichni, my jsme na strážné a vítejte u dnešního vlogu. Takže abyste mohli vidět, jak jsem skočila z toho do svého bungee jumpu. Nebo něco takového. A moje kameramanka, když ukážte mami do záběru. Takže kam jde teďka mami? Na koňčku. Koňčku. Půjdeme na končko? Ani ne. No, no. Jo, tak, no, teďka jdeme na lanovku. Mami, dej mě do záběru. Teďka jdeme na lanovku. Do toho parku, takže ten, který pomáhá.
prostě ještě bych vám chtěla říct, že tady... že tady na tom přeskok, na tom vlastně na tom bungee jumpingu, když tam vylezete, tak se to strašně třese a máte pocit, že pod vámi je 10 tisíc, 10 milionů, 10 biliard prostě kilometrů a vy to prostě neskočíte. Ale potom máte pocit, že jste v nějakém filmu, tak prostě skočíte. Že budete vědět, že se s vámi něco stane, ale nestane, ale to je... To je jedno. Nebo vlastně ne pokračování, ale zase vás vítám. A šli jsme se s mamkou koupit langoš, takže je tady strašný hluk. Takže tak. Tak dobrou chuť. Děkuji. Yummy. Je to dobrý.